se mnou je, sem vůbec nikdo nesmí, jen já sama. Šmánkote, a jak to na přijde takhle? No, když lezu do sudu, tak se v té vodě celičká rozplynu. A vytěžím, to je to cídlový prášek. Vznáším se na hladině. Jo, uvolňují se všichni. Jo, tak se to uvolňuje. Rozpravují se ubrusy a prostěradla, do kterých je svázán minulý život. Teda řeknu vám, švagrová, tady je výhled, ale... Teda švagrová, teda tady by bylo pěkný běhopachtum štéle, ano, proč pozorovatelná. Ano, proč rozhledná. Ale hodno švagrová. Pozorovatelná, nebo rozhledná je pro civilisty, ale pozorovatelná, neboli Beobachtům je pro vojsko, který je ve válce a pozoruje pohyby nepřítele. Tohle kdybyste řekla Zupákovi Brčulovi, tak vám jednu pleští šablí a zařval by: jebe vám čurce na